Takže zdu stelíčky, já vás vítám u nového videa. Vím, je to po měsíci. Tak někdo čekal, někdo ne. Už jen 45 zhlídnutí u jakéhokoliv videa nebo rozděleně u videí a budeme mít 1000 zhlídnutí, k tomu chystám nějaký speciál. Buď to bude ze Sampka nebo z Trackmania, Nutshells Forever. Nebo to taky může být z jakýkoliv hry. Ale předpokládám, že to spíš bude ze Sampka. A hrozně vám děkuju za 217 zhlédnutí u minulého videa. To pro mě je nepředstavitelný. Za měsíc, já vím, pro někoho to je, že si řekne, to nic není, to je u mě průměr a tak. Mně to je jedno. Do komentářů si mě vyjadrujte, jak chcete, že máte lepší videa. Já si myslím, že ti, co tam vyjadřujou, tak jenom hejtujou ty, co nesnáší a nechcou, aby natáčejí a nemají o nic lepší videa. Nebo je mají přiměřeně stejně dobrý jako já. Já nesrovnávám jako, že by jsem byl Minecrafták, že jo. To nemůžu říct. A taky nikdy nebudu moc říct, protože na to nikdy nedosáhnu. A nikdy dosáhnout ani nechci. Já spíš, mě to vyhovuje tady spíš dole mezi těma, co mají mezi 1000, 2000 zhlédnutí. Ale že jo, postupně se to bude zvětšovat. Taky jsem nemohl natáčet kvůli tomu, že doma to doma pořád ráno nebyl čas. No a těch 217 zhlédnutí, včera tam bylo 210 ještě večer v 8 a plus 7 od 8 hodin, tady do 6 hodin se jich tam plus 7 přičetlo. To je nemožný pro mě. Nejlepší, až budou jednou videa 500 zhlídnutí a aspoň 10 lajků nebo 50 lajků, tak udělám taky speciál, ale to je z něčeho, co budete chtít vy. A jestli to nebudu mít, nevadí, tak se budu se snažit sehnat. Prostě už ani mluvit z toho neumím, jak tam mám 217 zhlédnutí. Vím, že to pořád opakuju dokola, když si říkáte, on je trapený, nezajímá nás to, že jo, natáčí už videa ze hry a tak, a ne pořád jenom svůj ošklivý ksicht. Ale mě to baví takhle natáčet. Navíc se jinak mám jenom pár programů, který by se měl mít na natáčení videí z her. Nechci se mě to nastavovat, protože mám jenom jeden originální, a to DX Story. Že jo, tam to nahrává buď zvuk vašeho mikrofonu, nebo zvuk hry. A lepší je, abyste se nastavili zvuk hry a v Audacity zvuk vašeho mikrofonu. Z Frapsu tam si nastavte, co chcete. Natáčet plochu, ale nejlepší by bylo, když jsem měl Origos Bandicam. Přesto se natáčí nejlíp, nezabírá to tolik místa jako Fraps, 4 minuty, 5 giga. Nebo takhle, 1 minuta, 3 giga. Takže hrozně moc to zabírá. Nechce se mě přesto natáčet, a kdybyste věděli přesto, co mám natáčet, tak mě napište do komentů, jestli je dobrý, že jsem si pořídil DX Story a Audacity. Protože už jsem chtěl včera natáčet ze Samka, ale nechtělo se mě to nastavovat, připadalo mě to, že to na mě je moc složitý.
Před chvilkou jsem vstal, vůbec se mě nechtělo. A napište vy do komentářů, v kolik vstáváte ve všední dny, kdy musíte chodit do školy. Docela by mě to zajímalo, že my musíme být v 7 už ve škole a 7:30 za lavicí. A v Třebíči v 8 musí být ve škole a v 8:30 se začínají učit. To mně připadá, že tam mají úplný luxus. Tam se aspoň vyspí a tady ne. Tak čus.